zápis, který jsme napsali zhruba před 2 týdny místním starostovi Romandu Solochovi. Vážený pane starosto Rolande Solochu, tímto otevřeným dopisem chceme vyjádřit nesouhlas se způsobem, jakým byly v nedávné době vystěhovány rodiny z bytových jednotek na ulici Kovářská v Varnsdorfu a apelovat na vás, abyste nezůstal vůči zmíněné situaci lhostejný. Nový majitel bytů v Kovářské, Lukáš Rak, postupně během léta a podzimu loňského roku neprodloužil nájemní smlouvu několika rodinám a jedincům, kteří byli nuceni bydlení opustit. Poslední rodinou, která byla vystěhována, byla na začátku tohoto roku rodina Balážový. Varnsdorfská radnice se sice rodinám pokusila pomoci dočasným ubytováním na městské ubytovně Tomáše Garrigua Masaryka, ta ale ještě donedávna platila za nejhorší ubytovnu v republice a podmínky pro výchovu a vzdělávání dětí jsou zde naprosto nevyhovující a ubytování je zde finančně příliš nákladné. Rodiny z Kovářské ulice se tak ocitly doslova bez střechy nad hlavou, a to vše během probíhající celosvětové pandemie COVID-19. Rozumíme, že bytové jednotky v ulici Kovářská jsou v soukromém vlastnictví a je tudíž mimo vaši pravomoc jakkoliv zasahovat do toho, jakým způsobem majitel se svými byty zachází. Co se ale mimo vaší pravomoc nenachází, je možnost pomoci. Navíc pomoci, kterou jste konkrétně rodině Balážových sám přislíbil, jak o tom informoval server Romea.cz na začátku prosince loňského roku. Situace je o to absurdnější, že město Varnsdorf právě v polovině roku 2020 zveřejnilo výzvu na pronájem 17 sociálních bytů pro osoby v bytové nouzi, jež byly za tímto účelem zrekonstruovány z evropského grantu. Rodiny z ulice Kovářská již dostaly výpověď z nájemního bytu a ocitly se po vystěhování bez přístřeší, navíc plní podmínky pro udělení sociálního bytu, jak se lze dočíst v samotném textu výzvy. Město má povinnost pomoci svým občanům v nouzi, a to, ať už je to nařízené zákonem, nebo ne. Na jaře 2020 platilo cenové moratorium na nájemné zbytů a Evropský parlament vydal usnesení o koordinovaných opatřeních Evropské unie v boji proti pandemii a jejím následkům. Jeho součástí byla také výzva k přijetí opatření na ochranu nájemníků před vystěhováním během krize a na vytvoření bezpečných útočišť pro osoby, které potřebují přístřeší. Dnes se ocitáme v karanténě. Od 27. prosince platí nejpřísnější opatření podle stupnice PES, je vyhlášen nouzový stav, počty nakažených v republice stále stoupají, lidem klesají nebo úplně chybí příjmy a děti mají za sebou druhé pololetí, v rámci něhož jsou podmínky jejich vzdělávání výrazně zhoršené. V tuto chvíli je neposkytnutí prázdných městských bytů lidem bez přístřeší a neřešení celé situace eticky naprosto nepřijatelnou skutečnost. Vyzýváme vás proto jménem iniciativy za důstojné bydlení o poskytnutí prázdných sociálních bytů ve správě města Varnsdorf rodinám v nouzi. Věříme, že po krátké úvaze i vy musíte chápat, jak nebezpečný precedens by vaše apatie vůči jejich vystěhování mohla vytvořit. Lidí, kteří kvůli protipandemickým opatřením přišli o možnost výdělku, není málo. Jsme si jistí, že nejen vaše radnice by měla být schopna se s touto situací vyrovnat lépe, než je nechat to lidi na pospas krizi, již nezavinili, bez střechy nad hlavou. Dobrý den, já jsem ráda, že jste přišli, že jste nás přišli podpořit. A taky, aby vlastně i město a vedení vidělo to, že máme podporu teda ještě někdy jinde v republice, když ne teda u nich. Já teda jako občanka města, která vlastně pro město už 6 let pracuje, manžel taky vlastně už 15 let, tak jsem teda, když jsme teda se dostali do takové situace, který jsme, i když to není naše vina, a všichni to moc dobře vědí, tak jsem právě si myslela, že aspoň v tom budeme mít nějakou výhodu, že se nám aspoň město pokusí aspoň v tom pomoct, že pro ně pracujeme, že jsme prostě bezdlužní, že jsme prostě bezproblémoví. Ale jak je vidět, prostě snaha a
pomoci nám nebo nějak nám prostě víc vstříc prostě není žádná. Jediná pomoc, která od nich přišla, byla ta, že jsme museli eventuálně na městskou ubytovnu, kterou si my jako třeba pracující rodina bez nějakých dávek, který si vlastně město a místní myslí, že vlastně beru. Neberu vůbec nic, beru jenom přídavky na děti. Já pracuje manžel, jsem při invalidním důchodu, můj měsíční příjem je 22 tisíc a 15 600 platí měsíčně za městskou ubytovnu, která je ve stavu takovým, že byste to ani vidět nechtěli. To fakt prostě je pro mě finančně neúnosný a prostě nepřijatelný. Tak je mi líto, že to muselo dojít až sem, ale prostě musím nějak bránit jak sebe, tak svoje děti, protože mám tři děti, které vlastně jsou dospívající, studujou. A proč já bych se měla balit někam třeba do Liberce, co nám říkali, aby jsme šli na ubytovnu, když já tady mám práci, děti tu chodí do školy, manžel tu pracuje, my tady prostě žijeme už přes 20 let a chceme tady žít. Tak proč nemůžeme dostat šanci? To je na tomto nejsmutnější. Pořád jenom osočovat lidi z toho, že si vlastně za to můžeme sami. Jenomže z tý kolářský, to se prostě nejde dostat po dobrým ani po zlým, prostě nijak. Byly časy, že tam ty roky prostě byly špatný a že i já jsem to tam tak chtěla pryč. Bylo to tam zlý, ale poslední rok se to tam dalo. Tak nechápu teda, proč když prosíte město doslova na kolenou a brečíte jim v kanceláři, že prostě bez jejich pomoci se neobejdete. Tak vždycky je to, počkejte 14 dní, počkejte na další zasedání, něco se s váma vymyslí. Jenomže já už teďka čekám čtvrtý měsíc a jsem na ulici. Kdyby mě nevzala do dočasného podnájmu paní Hučková, tak já nevím, kde s těma dětma dneska jsem. Tak je mi líto, pane starosto, že jsem to musela dohnat až sem, ale udělat jsem to musela, protože po dobrým to s váma prostě nejde. Nějak jsem musela na sebe upozornit, abych se z toho aspoň měla nějakou šanci dostat. Děkuju. Dobrý den. Zdravím vás všechny, přátelé. A už si nemůžu ani vzpomenout od roku 2011, kolikáta je to ubytovna a kolikáta je to demonstrace za slušný bydlení. A to nějak nefunguje. Jo, a koukám, že to pokračuje dál. Proč? Proč tady politici Romy jenom se blíží volby? Před volbama to každý politik slibuje. Jakmile se dostane do funkce, tak prostě na Romy se zapomíná. Zapomíná se i na to, že i Romové mají nějaké práva. Zapomíná se i na to, a zapomínají na to čestní představitele tohoto státu, a dokonce i člověk, který je pro tuhle funkci, za tuhle funkci placený. I ombudsman, ochránce lidských práv, prostě na Romy zapomíná a nechce s nima dokonce mít ani nic společného. Ombudsman jako první by měl řešit tady tu situaci. Ale nezajímá ho to. Proč? Protože něho jsme jenom občané druhé kategorie a podřadní. Proč se tady to děje s Romy? Můžou si za to Romové sami jenom? A nebo za to může celá společnost? Nevím. To si musí každý odpovědět sám. Ale myslím, že na každé straně je nějaká chyba. Každý chce jenom Romové, vy znáte jenom svoje práva, ale nechcete povinnosti. Jak můžu vyžadovat povinnosti od lidí, kterým jsou upírána i ty nejzákladnější lidská práva? Proč? Válka skončila před 75 lety a my pořád ještě žijeme, jako když jsme byli v koncentrácích. Některé ubytovny tomu napovídají.
A hlavně, opravdu, jak tady slyším, tady ve Vanďáku ubytovna TGM. Nic horšího jsem ještě opravdu neviděl. Proč skončili Romové na ubytovnách? Jenom kvůli tomu, aby někteří mohli bohatnout a spekulovat s bytama, protože z bytu byli vyhnáni, aby je starostové a ostatní mohli prodat svým kamarádům a mohli se vydělávat peníze. Častá otázka. Romové nechodí do práce a jsou na dávkách. Kdo to udělal? Do práce jsme všichni chodili. Proč byli první propouštění Romové z práce? Proč jim se brali byty? Dostali je úplně na kolena. A od nich chcete nějaké povinnosti? Ne. Kde jsou porušovány práva, nemůže nikdo chtít žádné povinnosti. A proto především města by se měly starat o své občany, ke kterým patří i Romové. A pokud ne, tak tahle společnost je totálně schnilá. Od čelných až po nejnižší představitele. Děkuji. Děkuji za slovo, vážení přátelé. Tato situace, jak dobře víte, jak už zdůraznil Joška Mikker, se opakuje v mnoha městech v různých vydáních. Já jsem přesvědčena o tom, že bydlení není jenom právo, ale je to taková základní existenciální potřeba. Potřeba prostě někde být a abyste mohli nějakým způsobem fungovat ve společnosti, fungovat v rodině, tak potřebujete mít prostě střechu nad hlavou a nějaké základní potřeby, které s tím souvisejí. Je-li to právo, sice ne v českém právu nějak zásadně pevně definované, ale tak k tomu koresponduje nějaká povinnost. A to je povinnost obcí. Podle zákona o obcích, paragrafu 35, se obce mají starat o to, aby byly uspokojovány potřeby obyvatel, včetně potřeby bydlení. Je to volně definované, ale poukazuje to na to, že mnohé obce, jistě ne všechny, dlouhodobě selhávají v tom, že jednak prodali svůj bytový fond, a který obvykle nějaký měli, a nepochybuju, že v tomto městě ho měli velký, zprivatizovali ho, a ztratili vlastně nástroje k tomu, aby mohli situaci ovlivňovat. Aby mohli prostě spravedlivým způsobem uspokojovat potřeby všech obyvatel, včetně obyvatel romských. Takže nezapomínejme na to, že je-li někde nějaké právo, tak koresponduje i nějaká povinnost, je-li to sociální právo, tak tam musí být aktivní povinnost ho naplňovat. A současně ještě připomeňme si, že dlouhodobě se část lidí usiluje o to, aby byl přijat zákon o sociálním bydlení nebo o dostupném bydlení, jak chcete, a že pořád je tu odpovědnost i státní, i politiků, že takový zákon nepřijali. A Česká republika je jenom asi jednou ze dvou zemí, které takový zákon nemají. Neříkám, že by vyřešil úplně vše, ale zřetelně by vyjasnil situaci a uložil by konkrétnějším, tvrdším způsobem povinnost obcím. A o to tu jde. Děkuji. Bydlení je právo! Bydlení je právo!